Tady. Ahoj. Zar. Transporter. Takhle vypadá furt stejně, ale když se podíváš ze zadu, tak je jiná. A jo, vlastně. Takže. Ani se nehne. Ani se nehne, tak to To by mohlo klidně trajektem do Jirska. Klidně. Že? Tady před tu vypadá úplně jinak, ale úplně. A jo, tady to máte, tady to je ulomený. A kde je ten zbytek? Koukám. Mm-hmm. Bylo. Dneska budeme opravovat elektrickou čtyřkolku, trošku se s tím. Trošku se nám uvolnil vzadu kousek. Až jak uvidíte. Kamera. Pozor na kamery. Aha, takhle jo. Tak jedeme. Jedeme? Musíš jet? No tak počkej, musíme na něho. Už jede. Už je tady. Už je? To je už je Kuba, no. A ten táta je vpředu. A teďka ho vyložíme, jo? Tady musíme vyndat, no. Musíme na všechno přikutovat ještě vzadu. Takže myslíš, jako, že to takhle? Počkej, já půjdu za tebou, ale to vezmeme z boku nebo ne? Ne, že takhle, jak jsme to předtím, ne? Tak jsme to nakládali, že jsi to čepl tam, já vepředu a... Jo, jsem to? Tak jo, tak pojď. Dobrý. Krásné. Jsme zapomněli klíče od čtyřkolky. Hotovo. Tak budeme muset tlačit, když nemáme klíče, že jo? No tak já se zase najedu. A tak tady je to skopečka, tak na to. To pojede samo, že jo? To pojede samo, to je pravda. Já to tam plivnu pod to. Odemčene. Chceš nějak pomoct? Počkej, já to dám sem. Dám sem, ať je to u toho. Já jsem to dal na stupačku, tak se na to nikdo nejde. Natáčíš, tak nám to nejde? Sakra. Zpáteční chod. To nepomáhá. To je tam tak hezky zakousné. To je přesný průměr. Co udělal? Ne, běžte tam. Teďka nám tady nechoďte, utíkejte. Miláčci, běžte zpátky tam na travičku. No. Na travičku. Sladíme. Tak. Ještě koho se myslíš? Jak jsi tam byl hluboko? To už byl dost hluboko. Počkej, přilož. Takhle až. No, tak přilož to tady, jak jsme. No, takhle. No, to je tady ten svár. Lavruško, postav se. Lavrý, no, tak. No, tak. No, a tak. Zkuste tam, zkuste to tam, stačí. Tak něco zahřál, tak je to ohřát, ne? Já zase to tam nestačí moc, tam nezůstane, nebo to už pak řízneme rovnou. Dokáže ho klepnout a pak dořežem míru na to, ne? Ten horní tady, ten bobek, už to vidím. Tady je to jinak hezká trubka. Tady to přivařené dobře. Tam je to hladké. No tak jo, tak to ještě líznem. Ať se dostaneme za ten... Za tu spěru tady. S tím dělá viděl jsi tu značečku, kde to máš? Počkej, já to přibrzdím ještě. Tak to nám to nejezdí. To
se budu snažit to podle značečky řezat tak někde, aby to nešlo ani na ty pneumatiky. Jo. To už je tady značička. Jo, to je to. A počkej, ty budeš řezat tak u mě, tak já to nevím. Tak, tam máme tu značečku. Tak trošku tu hrancu poflexuju. Ne, to nejde, to je to nejde. Tu čtyřkolu, zase zpátky. Celý problém byl v tom. Takže tady a tady už to je. Jak to bylo? Unavový. V leteckých katastrofách. Jako. Jo, unavový syndrom. Jo, že tady v tom místě, že by měl být ten plocháč víc přes to, nebo měl být, nebo ta vzpěra mohla být až sem. Ano. K tomu světlu. Vlastně tady držák na to světlo. Takže teď jsme to museli nahradit pořádnou kulatinu. Chceš to tam jako no, ukáž. Tak tam takhle, je. Ne, takhle mě do ruky. A... Tebe do ruky? No, to že to je opravdu, tak, že tak co tam. Jsme do toho dali. Nevím, kolik jsme přidali na hmotnosti. To nevadí. To jako, tak já nevím. Hmotnost, to už teďka nehraje roli. Že nám to nesníží maximálku. No. Tady to tam máme omezováč. Jezdíme jenom 25. My jsme to zvážili předtím a potom. Že to můžu? No. Ještě. To málo. Jo, dobrý. Přijde mě takový těžší. Je to těžší, no. Železo navíc. To vůbec nekazí. Jako, to prostě furt, jako co Kuba, děje. Kuba říká, že s tím vyjede ve normálně. Kuba říká, to nastartuješ a vyskočíš jako. Ne? Už máš klíče. Nebo bychom tady dali tu postel, tak bys po ní mohl sjet. Tam to, se ti to povedlo odvázat, nebo ne? Jo. No, takže můžeš hodit zpátečku. No na zpátečku taky jede. Nebudem, co tady. Kdyby chytl za kulu tým, za kulu tým předním nárazníkem. No to je pravda. A vlastně, pozor, tady je hnedka vedle auto zase. Ne, to bych jako přejel, jak mám to Prak. A jo! A jo. Tak jasně, co bys neudělal pro záběr. To se musí. Pro YouTube. No, a teď to chytí. Naši super. Tak, a je to tam. No tak teďka uděje zkušební to zážeh. Člověče, je to úplně... Co, jak se na to říkáš, Jirko? Jaká to hodnotí? Je to přivařené. Podívej se, jako to má. Křup. Ne, přivolaj to. To je jenom pro kameru. To už je jenom pro kameru, to je pravda. Když řekl, že tu, ty dvě 15 kulatiny takhle nezohneš. To teda ne. To je jako to jsou... Počkej, a teďka... Oni zase nejsou silnostěný, ne? Tak... No, že teďka to bude mít větší spotřebu, bacha na to, jo? Taky jsme říkali, že jsme přidali na váze. O 10 deka víc. Ne, to se ztratí, to bych zase tak černě neviděl. On si bylo držet dietu, aby jsme stejně rychle. No to nevím teda, tak to můžete zkusit. No, tak za klíček, ne? No, já to nebo napřed udělá... A pozor, něco se ukázalo. Jede to. Jede to. Takže toto tam nedrží, když tam není. Člověče, a možná není to hezčí takhle jenom bez toho zadku. Když jako... to potrhá tepláky, jak tady se o to chytneš. Jo. Potřeš blatníky. Tak kdo udělal zkušební jízdu? Na to našroubuješ SPZ-ku, je to, ne? No tak jeď. Když se na to něco urve, tak to můžu hodit rovno zpátky. Budeš platit opravu. Můžeme to, ne, ono to nedrží to sedlo, musíš opatrně. Počkej, no. Odbrzdí. Ale to nedrží to sedlo, počkáš do zatáčku, to spadne. Tak kde to sklopí, jo. No, mu cvaká sedlo pod zadkem. To mu cvaká zadek. Dobrý. A nesvítíš ale. Co? Světla. Nechceš vidět. Začínám, tak. Tak. Aha.
já tady tu postavu budu potřebovat asi vyřezit na hlavu. Ježišmarja. Proč ho to má dobrý grády? No to už jsme... Se nedivím, že ty děcka to baví. Jezdí, jo. Ty, proč jo, se to bude krásně cítit. No, vidíš to. Dobrý, takže můžeme dneska ukončit testování. Chceš to zkusit? Ne, dobrý, já to sešroubu ještě. Ještě je to projekt, kdyby něco upadlo, dokud má sedačky venku. Trojku. Měl jsi za trojku. Já jsem ho volal na 4, ale já si myslím, že to bude 6 lepší, pak si myslím, že to bude 7 a vypadá to na 8. Tady ještě budu dělat. To přijde tak celou 6. Ježišmarja. Dobrý, co? Jako tuška, ne? No, už je to baví taky tak, ne? Dělají úplně stejný blbiny. Jo, to je. Já ti to předávám. Jo. Je to zavařený dobře. Už nebude, už nebudem blbnout. Ještě bychom to museli zase znovu zavařit. Pojď za náma. Mají v autě postel. Si školku jsme opravili a... Na zdraví je teplo. Na zdraví je teplo. Výmluva už neobstojí. Tak máme to naředíme. Každý rok jsme řekli, že ti přidáme kapku. Oni jsme nás přitakovali, ale... Dobrý. Tak se mějte.